Já už nevím, ale jsem na sebe nejezdil, že jo. Máš jížu? Nechceš ani vodu? Ještě máš chvíli. No, pojedeme stejně krokem, tak co nenajezdíš, teď už nenajezdíš. Já jsem si chtěl v těch hvězdicách něco dát, ale mě bylo tak těžko. Jo, asi? Chceš podržet nějak? Podržet asi poradím.